Milí přátelé, vážené dámy a pánové, tak dnešní večer jsem mezi lidmi v Liberci, abych se zeptal na konkrétní podněty, které lidi trápí a s čím můžeme za SPD lidem tady v Liberci pomoci. Byl jsem tady samozřejmě na svém oblíbeném hokeji, půjdeme i někam do města, nabral jsem spoustu podnětů, takže se musím říci, že já jsem se sám poznamenal ještě, lidé v Liberci si přejí lepší hospodaření města, jelikož Liberec je nejzadluženějším městem v zemi. Celkový dluh dokonce na konci loňského roku dosahoval 2,4 miliardy korun. Tak se podívejte, jak tady politici hospodaří. Dále si občané stěžují na to, že se v Liberci nestaví. Důvodem je prý to, že vedení magistrátu nefunguje a nikdo nechce převzít odpovědnost. Je také nutno opravit vozovky, zrychlit celý proces oprav, dokončit městský okruh. Na všechno se samozřejmě podíváme a budeme se snažit pomáhat a řešit to. Lidé mi taky říkali, že chtějí upravit okolí Liberecké přehrady, zatraktivnit ho pro rodiny s dětmi a důchodce. Také lidé chtějí, aby se lépe pečovalo o parky tady v Liberci, o veřejná prostranství, chtějí celkové řešení papírového náměstí, zlepšit prostředí v ulici Fignerova. Podle občanů je také potřeba se více věnovat romské problematice, jelikož jen za poslední rok tady prý vzniklo 7 nových sociálně vyloučených lokalit. Lidé také chtějí řídit azylový dům pro ženy, zubní pohotovost o víkendu a noční lékárnu. A samozřejmě lidi také trápí nízké mzdy a nízké důchody. Na tom již ve sněmovně pracujeme, aby to bylo lepší. Takže jsem chtěl poděkovat tady našemu předsedovi Liberecké SPD a poslanci Radkovi Víchovi, také našemu členovi a hlavní osobě Liberecké SPD Petrovi Strnadovi. A samozřejmě zase budu jezdit dál po republice, jezdím pravidelně, nabírám podněty, chodím mezi vás, diskutuju s vámi a těším se zase na setkání, přeju krásný den a zdravím všechny v Liberci. Byla to skvělá atmosféra, výborný hokej, ať se daří a mějte se krásně.